Filip Vecheta dal 2 góly, už je na 5 gólech, je to samozřejmě jeho životní sezóna. On do té doby dal za 4 sezóny 7 gólů, teď dal za půl sezóny ani ne, za třetinu sezóny dal 5 gólů. Ten druhý gól, jak říká Petr Švancara, vlastně 15 vteřin po začátku druhé půle, to byl gól na 3-0. Dovedeš si to, Kubo, představit? Protože Franta Straka říkal, že to už se snad může tomu jenom smát, že oni si něco říkají v kabině, prohrávají 0-2 a po 15 vteřinách dostanou gól na 0-3. Jak se to stane? Tak nekoncentrovanost. Jak je to možný, ale? Nevím, tak nám se to taky stává. My dostáváme furt góly na konci prvního poločasu, no. Můžeme přerušit hru 2x, sfaulovat, přerušit, je klid a neuděláme to. No. Nevím, čím to je, nedokážu si to vysvětlit, ale prostě takový goly a situace jsou. No. Nemaňo, máš s tím zkušenost, že někdy prostě jdeš na hřiště se spoluhráči a prostě nemáte tu koncentraci takovou? Stane se to někdy? Jako stane se, když jsme po polčasu šli do hřiště, dostaneš gól a pak úplně všechno padá do vody a musíš měnit ty plány. Mm. Ale tohle fakt, jako myslím, že to už byl konec zápasu. Ne? A podle mě větší nekoncentrovanost je, když dáš gól, že to je nějak dokázaný. Že nějakých 5-7 minut po tom, jak dáš gól, tak seš ještě furt nějaké vlně oslav, jakoby. A to je horší podle mě, že se jako ti kluci... Já jsem se třeba vůbec nekoncentroval. Já jsem dal gól a vole, jak už jsem... Už jsem se viděl na tiskovce s chlebíčkem a... Už si v hlavě ano. Sledoval ten bankovní účet? Ano, to je logické. To tam přiskakuje? Měl 20 000 za gól, že jo? Takže to jsem věděl, že jsem spokojený, už jsem to nechal kluky doběhat.